Nám se daří, nám se daří, děkujeme za optání, jak se daří vám. Nám to klape, nám to klape, děkujeme za optání, jak to klape vám. Promiňte, že vám to otevřeně řekneme, vychází nám prostě všechno, na co sáhneme. Protože se prostě daří, všeho máme dost, tak chodíme do školy už jenom pro radost. Jo, tohle jo.